Máme za sebou vrchařskou prémii. To je tak dobrý. A příště už s tebou nejedu. Vítáme vás u prvního dílu cyklovýletů z Výlav Cycling. První místo, kam se podíváme, je Křivoklátsko a projedeme si ho na silničních kolech. Začínáme rovnou tady u hradu Křivoklát, ale to nebude jediná kulturní památka na dnešní trase. Je tady nádherná příroda a spoustu dalších zajímavostí. Cyklisticky je to velice náročný kraj, ale užijeme si ho. Letos tady dokonce vede L'Etap Czech Republic by Tour de France. Tak pojďte s náma. Máme za sebou vrchařskou prémii z české L'Etap by Tour de France. Trasa toho letošního ročníku vede ještě více křivokládskými kopci a jeden z těch nejtěžších je právě kostkové stoupání kolem hradu Křivoklát. Právě pro ty kostky vám doporučuji včas si přehodit a počítat s tím, že to bude trošičku bolet. No a nebo musíte mít parťáka, který vás trošičku potlačí do kopce. Tohle místo sice není na trase L'Etap, ale chtěl jsem ti ukázat přehradu Klíčava. Jdem se vykoupat. No, to asi ne, protože to je přehrada na pitnou vodu. A kdo to pije? Lidi z Kladna a z okolí. No tak tím já jsem od Kladna, kamaráde. Láně, na to najeď, jenom zvedni trošku ne, to. Ne, se zabiju. Jeď ty. Tak moje zvedni a zvedni. Krásný, byl to od Klíčavy trošku kopec a jsem na Síkořici, ale jsme tady. Kůlna káva, jedem. No tak možná teda cheesecake i tohle. Čočkovku a škvarkovou placku, prosím. Výborná. Ježiš, to je tak dobrý. K tomuhle musíme dát minimálně 5 hvězdiček. Na Google. Dobře, dávám recenzi s radostí. A vůbec se nedivím, že to je na gastromapě Lukáše Hejlíka. Co už tě bolí nohy? Trochu jo. Tak pojď, já tady něco ukážu. Přírodní knajpův chodníček. Tak pokud byste toho neměli dost, protože ta trasa je trošku náročná, že jo? Tak si ještě můžete udělat odbočku sem na krásnou rozhlednu Velká Bukova. Jak můžeš mluvit, když já se to odejchám? Paříž, Londýn. Rakovník. A Rakovník. Tak to byl náš cyklovýlet Křivokládskem. Končíme ho tam, kde jsme ho začali, u hradu Křivoklád. A já doufám, že se užijete stejně, jako jsme se užili my dva. Další tipy na cyklotrasy najdete na stránkách www.vilavcycling.cz
a nezapomeňte kliknout na odběr našeho YouTube kanálu. A příště už s tebou nejedu.